Investování do širokého indexového ETF je pro většinu lidí nejlevnější, nejjednodušší a nejvýnosnější způsob, jak investovat do akcí. Vlastníme malou část skoro všech akcí na trhu a kopírujeme tak průměrný výnos trhu. Indexové investování je založeno na řadě odborných studií a v jeho prospěch mluví hromada důkazů. Jenže stejně tak existují studie a důkazy, které potvrzují, že některé skupiny akcí na základě svých rysů nebo vlastností dlouhodobě poskytují výnosy nad průměr trhu. Pokud se snažíme tyto skupiny akcí a jejich prémiové výnosy zachytit prostřednictvím indexového fondu, mluvíme o faktorovém investování neboli Smart Beta. V této epizodě se podíváme na to, co to je faktorové investování, z čeho vychází, jestli ho můžeme využít v náš prospěch a jaká jsou rizika. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investiční Bramboře. Faktorové investování neboli smart beta je investiční strategie, kdy se skrze ETF snažíme zachytit skupiny akcí s určitými vlastnostmi neboli faktory, které měly historicky prokazatelně vyšší výnosy než průměr trhu. V USA zažívá faktorové investování boom už několik let a BlackRock, největší poskytovatel ETF na světě, předpovídá, že do roku 2022 bude ve faktorových ETF investováno 3,4 trilionu dolarů. To je 12 ,0 nebo jinak vyčísleno 14 násobek ročního HDP České republiky. Dalo by se říct, že je to do určité míry mix aktivního vybírání akcí a indexového investování. Aktivní část představuje vybírání akcí, které nám mají přinést vyšší výnos. Indexové investování představuje to, že nevybíráme jednotlivé akcie, ale celé skupiny. Navzdory aktivní části má faktorové investování blíže k indexovému investování. Je totiž založeno na akademických výzkumech a historicky jsou vyšší výnosy určitých skupin akcí nespochybnitelné. Akcie do faktorových ETF se vybírají na základě jasných, předem daných pravidel a ne na základě doměnek, emocí či rozhodnutí manažerů. Faktorové investování má své počátky v třífaktorovém modelu z roku 1992, který se snaží vysvětlit výnosy z akcí. Autory jsou Eugene Fama, nositel Nobelovy ceny za ekonomii a autor teorie efektivních trhů. Počkat, tohle je Anthony Hopkins. Tohle je Eugene Fama. A jeho kolega Kenneth French z Univerzity v Chicagu. Jestli někdo na téhle planetě rozumí akciovým trhům, jsou to tito dva pánové. Eugene Fama a Kenneth French se zasloužili o výzkum v této oblasti více než kdokoliv jiný, vydali desítky studií a nedokážu dostatečně zdůraznit jejich přínos pro investory po celém světě. Ale zpátky k jejich třifaktorovému modelu. Do roku 1992 vycházela akademická obec z CAPM modelu z 60. let, který vysvětloval výnosy z akcí skrze jediný faktor, a to volatilitu, čili kolísání trhu. CAPM model dokázal výnosy z akcí vysvětlit ze dvou třetin. Měl se za to, že trh dokáže porazit pouze aktivní investoři, kteří dokážou vybrat vítězné akcie, či porazit trh, čili ve správnou chvíli prodat či nakoupit ty správné akcie. Třífaktorový model FAMI a Frenche obohatil CAPM model o další dva faktory a dokázal tak vysvětlit 90 veškerých výnosů z akciových trhů. Postupem času přidali FAMA a French další faktory a vytvořili pětifaktorový model, který vysvětluje dokonce 95 výnosů. Akciové trhy jsou tedy prakticky rozrušeny. Dnešní téma není úplně jednoduché, a tak, abych to zbytečně nekomplikoval, zůstaneme pouze u třífaktorového modelu. Co to tedy jsou ty faktory? První faktor je riziko akciového trhu jako takového. Prakticky jde o to, že vstupujeme na akciový trh, čímž podstupujeme riziko, kterým je volatilita neboli kolísání cen akcí, a za toto riziko jsme odpovídajícím způsobem odměněni. V letech 1926 až 2018 byla průměrná roční prémie za podstoupení rizika amerických akciových trhů 6,28 Nejedná se o průměrný výnos trhu, protože z něj odečítáme výnosy z Treasury Bills, pokladničních poukázek, které jsou považovány za bezrizikové. Jde tedy o výnos nad rámec bezrizikové investice. Zjednodušeně řečeno, pokud investujeme do tržního indexového ETF, které kopíruje výnosy indexu S&P 500 nebo na globální úrovni MSCI World nebo FTSE All World, podstupujeme riziko akciových trhů a získáváme prémii, výnosy z prvního faktoru. Faktor rizika akciových trhů bývá taky někdy označován jako market beta. Trh jako celek má beta 1. Z toho pochází pojmenování strategie Smart Beta, chytrá beta protože hledáme akcie, které mají beta vyšší než jedna, čili jsou rizikovější neboli volatilnější než průměr trhu a tudíž nám můžou přinést vyšší výnos nad průměr trhu. A tím se dostáváme k dalším dvěma faktorům, které přesně takovou vyšší betu mají. Fama a French totiž zjistili, že historicky měly malé firmy v průměru vyšší výnosy než velké firmy. V letech 1926 až 2018 byl průměrný roční výnos malých firm 1,88 nad rámec průměru trhu. Čili malé firmy porážely v průměru index SP 500 o 1,88 ročně. To je poměrně zásadní, protože v dlouhodobém investičním horizontu může 1,88 navíc dělat milionové rozdíly na velikosti tedy záleží, protože druhý faktor je velikost a prémiové výnosy na rámec trhu přinášejí malé firmy. Třetí faktor se týká value firm neboli hodnotových firm. Jde o firmy, které se obchodují za relativně nízkou tržní cenu ke své účetní hodnotě. Prakticky jde o firmy, kde si za málo peněz koupíme hodně muziky. Jde o opak růstových akcí neboli growth akcí. Fama a French zjistili, že firmy obchodující se s vysokou účetní hodnotou ke své ceně měly v průměru vyšší výnosy než firmy obchodující se za nízkou účetní hodnotou ke své ceně. V Americe byl průměrný historický výnos z hodnotových akcí 3,78% ročně nad rámec průměru trhu. Zdůraznuju, že zmiňované výnosy platí pro americké akcie. V tabulce se můžete podívat na to, jaké výnosy poskytovaly jednotlivé faktory pro globální akcie výma USA. Všimněte si toho, že globálně je velikostní faktor skoro bezvýznamný. Oproti tomu hodnotový faktor je globálně o půl procentního bodu vyšší. Sečteno a podtrženo, největší část výnosů můžeme zachytit investicí do širokého tržního ETF, kopírujícího třeba index S&P 500. Další výnosy na drámec trhu můžeme získat například skrze ETF, které investuje do malých firem a ETF, které investuje do hodnotových firm. Nejsou to však jediné faktory. Dodnes bylo identifikováno přes 100 různých faktorů. Fama a French přidali ve svém pětifaktorovém modelu profitabilitu a investiční faktor. Dále existuje například faktor hybnosti, momentum, kdy rostoucí akcie mají tendenci dále růst, faktor kvality, který vychází z fundamentu firem a další. Pro zajímavost, analýza portfolia Berkshire Hathaway, čili Warrena Buffetta, jednoho z nejúspěšnějších investorů naší doby, odhalila, že bylo vystaveno velikostnímu, hodnotovému, kvalitativnímu faktoru a faktoru nízké volatility, a naopak se vyhýbalo růstovým akcím a dividendovým výnosům. Geniální Warren Buffett tak dokázal využít expozici vůči faktorům ještě předtím, než byly akademickou obcí objevené. Spousta těchto faktorů se překrývá a nejsou až tak výrazné nebo prokazatelné. Zostaneme proto u faktorů velikosti a hodnoty, kde na základě velkého množství důkazů panuje relativní zhoda. Co vám teď určitě vrtá hlavou je, proč malé a hodnotové firmy přinášejí vyšší výnosy. V čem to vězí? To je výborná otázka a ptáte se moc dobře. A fama a French na ní odpovídají tak, že tyto skupiny firm jsou rizikovější než ostatní. Například malé firmy nemají tak dobrou finanční stabilitu jako velké firmy, a během krizových období je tak vyšší šance, že to neustojí a zkrachují. Akcie menších firm jsou taky navíc méně likvidní a investor může mít problém je speněžit. Hodnotové firmy zase procházejí nějakým obdobím finanční nouze a vypadly z obliby široké investorské veřejnosti, ta od nich dává ruce pryč, a proto se prodávají za relativně nízkou cenu vzhledem k jejich účetní hodnotě za to, že investor podstupuje tato rizika, je odměněn vyššími výnosy. A pokud investujeme do celých skupin těchto akcí, můžeme skrze diverzifikaci riziko jednotlivých firem eliminovat. Pokud jedna, dvě nebo více firem zkrachují, nemusí nás to až tak trápit, protože skrze ETF držíme stovky takových firm. Doposud zní všechno krásně. Můžeme získat nadprůměrné výnosy nad rámec trhu, a to všechno s nízkými náklady, které jsou pro ETF typické. Jaká jsou tedy rizika? Za prvé, faktory vycházejí z historických dat. Panuje obava, že teď, když jsou tyto faktory známé, stále více a více investorů do nich bude investovat, aby je využila ve svůj prospěch. Tím vyženou cenu těchto akcí nahoru a eliminují tak jejich prémiový výnos nad rámec trhu. Do budoucna, tudíž nemusí malé a hodnotové firmy. Přinášet žádný výnos navíc. Což se v posledních letech děje a spousta lidí hovoří například o smrti hodnotové prémie. Na druhou stranu, historicky existují dlouhá období, kdy faktory poskytovaly výnosy pod průměrem trhu a možná se zrovna nacházíme v takovémto období. Nebylo by to nic výjimečného. Nadprůměrné výnosy z těchto akcí se můžou projevit až za několik desítek let. Faktorové investování je tedy strategie na celý život. 10 nebo 20 let nemá žádný smysl, protože za tuto dobu se nemusí prémiové výnosy z faktoru projevit. Zpátky ale ke smrti hodnotové prémie. Fama a French se totiž domnívají, že faktory přetrvají a nemůžou umřít. Pokud by totiž bylo možné vyarbitrážovat prémiové výnosy z malých, či hodnotových firem, muselo by být možné vyarbitrážovat výnosy z akciových trhů jako takových, čili první faktor, riziko akciových trhů, beta 1, což se neděje, navzdory tomu, že tento faktor byl definován již na začátku 20. století. Prémiový výnos z rizika akciových trhů přetrvává i stovky let po jeho objevení. Akcie stále patří k nejvinosnějšímu typu aktiv a poskytují stále vyšší výnosy, než třeba dluhopisy. V konečném důsledku je to otázka toho, zda jsou prémiové výnosy faktorů dané tím, že podstupujeme vyšší riziko, jak se domnívají Fama a French, anebo zda tyto výnosy vycházejí z chování investorů, čili mají behaviorální podstatu. Odpověď na tuto otázku ukáže nejspíš až čas a teprve až za 50 nebo více let se dozvíme, zda prémiové výnosy z faktoru přetrvaly nebo ne. Historicky není o existenci prémiových výnosů z faktorů žádných pochyb. Do budoucna ano. Pokud věříme, že faktory přetrvají, stojíme před dalším problémem. A tím je, jak prémiové výnosy efektivně zachytit. Ne všechna ETF, která se prezentují jako faktorová nebo smart beta, dokážou opravdu prémiové výnosy přinést. Může to být tím, že jejich podmínky pro výběr firm jsou špatně nastavené? Může to být taky vysokými provozními náklady, anebo to může být prostě tím, že se zrovna nacházíme v období, kdy faktory zaostávají za průměrem trhu. Další zásadní problém je komplikovanost. Pokud investujeme do jediného širokého tržního ETF, kopírujícího SP 500 nebo MSCI World, je indexové investování velice jednoduché, jenže když do portfolia začneme přidávat další ETF vše je složitější a přibývá příležitosti k chybování. Já sám jsem zastánce jednoduchosti a investuju pouze do jednoho jediného ETF. Prozatím. Pokud vás zajímá do jakého, mrkněte se na moji epizodu o mém investičním portfoliu. Dá se faktorové investování zjednodušit? Ano! Existují ETF, které v sobě kombinují více faktorů na jednou. Například Small Cap Value ETF které se snaží zachytit jak velikostní faktor, tak hodnotový faktor. I když pro evropské investory jsou na výběr jenom dva taková ETF a jeden vybírá z amerických akcí a druhý z evropských. Přiznám se, že mě vyšší výnosy nad průměr trhu lákají. Koho taky ne. A přemýšlím, že bych první z těchto ETF, americké Value Weighted ETF, zařadil do svého portfolia. Ale nejsem o tom sám ještě úplně přesvědčený, a musím si to dobře promyslet. Závěr. Faktorové nebo smart beta investování nabízí možnost, jak na základě akademických výzkumů získat výnosy nad průměr trhu. A to skrze faktorová ETF, které vybírají akcie na základě historicky prokázaných faktorů. Mezi prominentní faktory patří velikost a hodnota. Faktorové investování však sebou nese svá vlastní rizika. Z nich nejdůležitější je otázka, zda premiové výnosy z faktoru přetrvají do budoucna. Dále riziko, že ETF nedokáže tyto prémiové výnosy zachytit. A riziko, že faktory můžou dlouhou dobu, desítky let, zaostávat za průměrným výnosem trhu, což může být značně demotivující. Fuh, tato epizoda je asi nejkomplikovanější téma které jsem zatím na kanálu zpracovával. Jak přijde na řecká písmena jako beta, je jasné, že jde do tuhého. A to jsem do toho ještě ani moc nezabrušoval, protože už jsme z toho nemuseli vybrousit. Pokud jste všechno nepobrali, nezoufejte. Stále platí to, co jsem říkal úplně na začátku. Investování do širokého indexového ETF je pro většinu lidí nejlevnější, nejjednodušší a nejvýnosnější způsob, jak investovat do akcí. Širokým tržním ETF zachytíte první faktor, čili riziko akciového trhu nebo market beta, který přináší tu nejpodstatnější část všech výnosů. Chtěl bych poděkovat vám, divákům a mým odběratelům, protože bez vás by tato videa neměla smysl. Pokud se vám investiční brambora líbí a dozvěděli jste se něco nového, dejte nám like, klikněte odebírat, napište nám komentář a sdílejte video s ostatními lidmi, o kterých si myslíte, že by je mohlo zajímat. YouTube tak vnímá, že je o video zájem a nabízí ho více lidem a více lidí se tak může dozvědět něco nového. Nové epizody vycházejí pravidelně každý čtvrtek večer a pokud je nechcete zmeškat, a to nechcete, klikněte na zvoneček. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy jste právě viděli relativně komplikovanou epizodu na téma faktorové investování. Díky, že jste vydrželi až do konce, uvidíme se příště. Bye bye!